co jeho hudební sluch hráčí. Radíme, ahoj. Ahoj. Čau. Radíme, tak co děláš takhle při čtvrtku, jak se máš? Pracuju, sedím na kladiáčku. Je tady. Klimatizace nefunguje. Voprus. Já jsem čekala, jak zavolá někdo od vody, úplně jako vyklidněný na pohodu, a ty, ale ty si to zasloužíš vyloženě. Já z tebe cítím tu depresi, dusno, teď přesně klimatizace nefunguje. Takový ten zluděný den v práci, viď? Přesně tak. Radíme, musíme to trošku nakopnout. Ty jsi zvolil naprosto fantastickou muziku, která, myslím si, splní účel. Eko a Robert Burian připomenou, že žijeme len raz, tak to...